Nedávno mě oslovila jedna žena s tím, že jí trápí velmi těžký průběh PMS, předmenstruačního syndromu. A protože je to termín, který je hodně skloňovaný a trápí velmi mnoho žen, věnuji mu právě toto video, jak se projevuje a hlavně, jak si můžeme pomoci od nepříjemných příznaků, které mnoho žen před menstruací může zažívat. Ale nejprve se pojďme podívat do Wikipedie, co o PMS píše. Premenstruační syndrom, také zvaný premenstruační stres či premenstruační tenze, zkrátka PMS, je souhrn fyzických, psychologických a emocionálních symptomů týkajících se ženského menstruačního cyklu. Zatímco některými z těchto premenstruačních symptomů je v dětství postižena většina dívek, pozor, okolo 80 až 95%. Dospělé ženy mohou zažívat symptomy, které jim značným způsobem znepříjemňují některé aspekty života. Tyto symptomy jsou předvídatelné a objevují se pravidelně během 2 týdnů před menstruací. Jakmile začne krvácení, tyto symptomy zmizí. Okolo 14% žen ve věku 20 až 35 let je jimi tak zasaženo, že jim zabraňují pracovat či studovat. 14% žen mezi 20 až 35 lety nemůže pracovat nebo studovat. Wow. U některých žen jsou tyto příznaky tak silné, že jsou považovány za postižené. Tato forma PMS se nazývá také premenstruační dysforická porucha, PMDD. No a jaké jsou ty příznaky premenstruačního syndromu? A podle Wikipedie sem patří nesoustředěnost, únava, tlak v podbřišku a křeče, nadýmání, úzkost, přecitlivělost a návaly pláče, negativní emoce, psychické vypětí, podrážděnost, náladovost, zlost a vztek, změna sexuální touhy, bolesti hlavy a kloubů, svalové křeče, zvětšení a zvýšená citlivost prsou, bolestivé bradavky, zvýšená chuť k jídlu, především chuť na sladké, čokoládu, cukry a nadměrná žízeň. Některé ženy trpí také otoky kotníků a prstů, a nebo mají zvýšenou potřebu spánku, či může dojít ke zhoršení akné. Tak to je definice premenstruačního syndromu z Wikipedie. No ale teď co s tím? Jak si zpříjemnit život a jak si usnadnit ten předmenstruační průběh? Na co bych chtěla poukázat, jak obrovsky vysoké je procento žen, které tím premenstruačním syndromem vyloženě trpí a zasahují do jejich každodenního života a do toho, jak mohou, respektive nedokáží fungovat. A co vnímám jako klíčové, je uvědomit si, že to nepříjemno, které mnoho žen prožívá před menstruací, a jak jsme se dozvěděli z Wikipedie, je to 1 až 2 týdny před menstruační doby, což může být, což je teda téměř polovina měsíce, a to je polovina života, respektive polovina toho plodného života ženy. Tak to souvisí i s tím, že bychom jako ženy často potřebovali upravit ani bych tak neřekla životní styl, ale zejména přístup k sobě. Protože velká část těch nepříjemných projevů souvisí s tím, že my po sobě chceme něco, co není v souladu s naším tělem. Obrovskou roli zde většinou hraje tlak na výkon, kdy my si přejeme podávat výkony, fungovat a přitom naše tělo touží po něčem jiném. A souvisí to i s emocemi a s pocity, se kterými často vnitřně zápasíme, ale právě v té době toho předmenstruačního přetlaku už to dost dobře nedokážeme. To znamená, že jednoduchá prevence je, abychom se naučili lépe naslouchat svému tělu, abychom mu dopřáli odpočinek, když potřebuje, abychom mu dopřáli výživu, kterou potřebuje, a abychom se naučili zacházet také se svými pocity, to znamená vnímat je, ctít je, dát jim prostor. A nejenom prostor k tomu, abychom nad nimi přemýšleli, ale zejména prostor k tomu, abychom vyjádřili, co se v nás odehrává, abychom
klidně prolévali slzy, když je nám smutno, abychom si pustili nějakou dynamickou hudbu a vytančili se například ze vzteku. Zkrátka dát projev našim pocitům skrze naše tělo. A znovu ještě zopakuju, že pro mnoho žen, co způsobuje ten hlavní nesoulad, je představa, že já bych měla nějak fungovat, já bych měla podávat nějaký výkon, já bych měla jet. A přitom to tělo třeba hlásí, vypni, zastav se, zvolni, a my mu nenasloucháme. No a ta dobrá zpráva je, že právě můžeme zmírnit ty nepříjemné projevy, které můžeme zažívat v oblasti těla a psychiky, když si dovolíme tomu tělu a našim pocitům víc naslouchat, být víc v souladu se sebou sama. Protože já bych se na PMS nedívala jako na nějakou strašlivou poruchu, ale jako na moudré připomenutí těla, hej, tady něco není v rovnováze, měla bys něco dělat jinak, pojď, já jsem tvoje tělo, hele, my jsme tvoje emoce, všímej si nás, my tě nepustíme do výkonu, my tě nepustíme do toho, aby si fungovala tak, jak by si představovala, ha, jo. A je důležité, abychom tělu a svým pocitům ten prostor dali v tom zastavení, vnímání, prožívání, a už tím se eliminuje obrovská část těch nepříjemných pocitů, které mnoho žen opravdu paralyzují a vlastně paralyzují do toho, co by mohlo být tou pomocí. A některé ženy zkrátka zůstanou v posteli anebo na gauči, neschopné, jak jsme se také dočetli v definici Wikipedie, cokoliv dělat, cokoliv konat. A je to opravdu ta zpráva toho těla, zastav se, dej si prostor na to, abys byla sama se sebou. Tady může hrát velmi důležitou roli i to, seznámit se vůbec s tím, jak nás ten měsíční cyklus ovlivňuje a jak které období té zhruba měsíční menstruační fáze nebo toho jednoho měsíčního cyklu, a jak na nás ty jednotlivé fáze působí. Přičemž například Miranda Gray sepsala ve své knize Cyklická žena 4 taková typická období, která jsou samotné období menstruace, pak je to dynamická fáze, která přichází po menstruaci, a tam býváme nejvíc plné energie, pokud jsme si dovolili během menstruace odpočívat. Pak je to ovulační fáze, kterou naštěstí prožíváme často velmi hezky, a je to fáze, která bývá velmi příjemná, kdy jsme společenské, empatické, uvolněné, kontaktní a vůbec tak celkově pozitivně naladěné. No a pak už je to ta obávaná předmenstruační fáze, kdy mnoho žen zažívá určité zhoupnutí těch emocí a bývá více tam sebekritiky i kritiky toho, co je kolem. A samotná menstruační fáze, která nás velmi silně zve ke stišení, zastavení se, ale to je zase pro mnoho žen náročné, protože mají pocit, že by dál měly fungovat a vykonávat a dělat. A tak i tam potom někdy to tělo právě reaguje i bolestmi, nevolností, bolesti podbřišku, bolesti hlavy a podobně. A opět ten klíč je naslouchat svému tělu a uvolnit své tělo a uvolnit svou pánev. A to můžeme udělat skrz pohyb, skrz tanec, skrz masáže. Velmi účinným nástrojem pro nejen zlehčení toho průběhu anebo srovnání menstruačního cyklu nebo i nahození menstruačního cyklu, když menstruace z nepochopitelných důvodů najednou vynechává, je i takzvané vaginální mapování, kdy uvolňujeme tu vaginální tkáň, uvolňujeme díky tomu pánevní dno a v naší pánvi se pak pohybuje víc energie a máme tam příjemně, tak jakoby dosedneme do těla, dolů a dovnitř sebe, což je přesně to, co potřebujeme, protože všechny ty nepříjemné stavy související s předmenstruačním obdobím a menstruací jdou často ruku v ruce s tím, že my vůbec nejsme uvnitř sebe, ale jsme venku a v hlavě. Jsme pozorností na tom, co se děje venku v tom světě, jsme v našem přemýšlení
Ale to, co potřebujeme, je takové stišení se a dosednutí dolů, do svého těla, do svého středu. A k tomu nás ty nepříjemné symptomy také zvou, protože ty nepříjemné symptomy nám limitují ten kontakt s vnějším světem. Takže vás chci pozvat, abyste se právě i na ty symptomy dívali a na, jako na ukazatele, jako na rádce, které vás navigují, co by vám ve vašem životě mohlo být prospěšné a které vás zastavují právě proto, že se zastavit máte a že máte dát tu pozornost sobě, svému tělu a svému prožívání. Nicméně rozumím, že když ty symptomy jsou velmi intenzivní, bolestivé a intenzivně nepříjemné, tak bývá velmi užitečné vzít si tu pomoc zvenku. A skutečně vaginální mapování může být něčím, co vám pomůže velmi, často velmi rychle a velmi efektivně srovnat menstruační cyklus, nahodit menstruační cyklus, když ho z neznámých důvodů nemáte, zmírnit anebo úplně zmizet ty nepříjemné projevy, které některé ženy kolem menstruace cítí. A to je všechno proto, že vás to zavede k sobě sama, do svého těla, ke svým pocitům a že vás to mapování podpoří v uvolnění se v sobě. Takže o to jde. Co to je to mapování, nebudu vysvětlovat podrobně v tomhle videu. Víc najdete na www.vaginalnimapovani.cz, kde najdete některé moje články, kde najdete velmi obsáhlé video ode mě, asi 40-minutové, kde všechno vysvětluji. Takže tomu nebudu věnovat prostor tady. Ale na co bych tady ještě chtěla upozornit, je, že stojí za to třeba vzdělat i své partnery, co se týká menstruačního cyklu, a nebo i své kolegy, protože ono vám to zasahuje samozřejmě i do pracovního prostředí a do té týmové práce. A je velmi užitečné, když se i muži seznámí s tím, a jak ženy v různých fázích měsíce fungují nebo k čemu mají větší dispozice. A právě za tímto účelem před lety napsala má kamarádka se svým tehdy partnerem knihu. A ta kniha se jmenuje Návod na ženy a krásným způsobem vás seznámí s těmi fázemi menstruačního cyklu ženy. A je to stručné, vtipné, výstižné a užitečné jak pro muže, tak ale i pro ženy. Dál bych chtěla zmínit ještě jednu knížku od stejné autorky Dany Sofie Šlancarové, a to je Cyklická dívka Sára. A tahle knížka je určená dospívajícím dívkám a krásným způsobem je seznamuje jak s menstruačním cyklem, tak i s dalšími tématy, které souvisí s tím přechodem do dospělosti. No a na závěr bych chtěla říct, že je opravdu velmi podstatné pochopit, že ty symptomy tělesné a emoční jsou tu opravdu proto, že nás chtějí vést k sobě. A to, co potřebujeme v tom všem zjistit, je, jak se to dělá, jak se můžu uvolnit do svého těla, jak můžu spočinout, jak můžu s respektem naslouchat svým pocitům a uvolněně je vyjadřovat, aniž bych v sobě měla nějaké napětí. Jak si můžu dovolit odpočinek, když ho moje tělo potřebuje a přitom mám pocit, že mám spoustu úkolů, které když nesplním, tak se zboří svět. A to všechno jsou naše vnitřní návyky, které jsme velmi často přejali od našich maminek, které byly také naučené tímhle způsobem fungovat. Nicméně, pokud to nefunguje pro naše tělo a naši duši, tak jsou to jasné ukazatele, že potřebujeme někde něco změnit. A k těm věcem, které byste mohli zahrnout do svého života, jsou například i masáže, horké koupele. Ale vlastně všechno, co říkám, tanec, jo, všechno to jsou cesty, které vás vedou k sobě sama, k vnímání sebe sama. A znovu zopakuju to, co už jsem říkala v té první části videa, že se potřebujeme naučit masivně, jako ženy, jako kultura, jako společnost, změnit ten trend toho, že drtivá většina naší pozornosti jde do světa ven a do naší hlavy. A změnit to, překlopit to tak, že chápeme,
že ta hlavní část naší pozornosti a to ukotvení, zejména co se týká nás žen, je v první řadě uvnitř, v tom vnitřním prostoru, v našem těle, v naší duši. A to je to napojení, ze kterého my potom vycházíme do světa a tam tvoříme. Napojení možná tak. Ale to hlavní ukotvení je uvnitř nás, v sobě, ve svém těle. A to je to, odkud vnímáme, odkud tvoříme a odkud do toho světa potom vycházíme. A tak vás chci inspirovat, abyste každý den věnovali pozornost tomu, jak se cítíte uvnitř sebe, jestli máte kontakt s tím, co se odehrává vevnitř, a abyste si zvykli na to, že máte ve svém životě chvíle zastavení, ukotvení, uvnitřnění, naladění se na sebe sama v tom vnitřním prostoru, protože to je naše ženská podstata a to je něco, co i potřebujeme v partnerských vztazích, co potřebujeme k tomu, abychom byli schopné se cítit naplněné a radostné při milování a mnoha dalších oblastech našeho života. Doufám, že vám tohle video přineslo inspiraci a mnoho další k oblasti vztahů, intimity a osobního naplnění. Najdete také na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se můžete i přihlásit k odběru, a na mých webových stránkách denisapalečková.cz, kde najdete i zdarma videoseriál, například 3 klíče pro naplněný vztah a potom i další hlubší programy pro ženy i páry i muže, jak prožívat víc štěstí a radosti ve svém životě a vztazích a intimitě. Mějte se moc krásně a těším se zase na viděnou.